Takže čau lidi, tady je Kobliže 2006 a vítám vás dlouhá době u dalšího videa z BadPGS. No, prostě se to dalo čekat, že to zase budu natáčet. A začneme 24. Aha. Aha. Tak si dáme něco jiného. Třeba tohle. Tady budeme potřebovat, jo. Zajímavé. Tak. Vlastně. Tak. Jeď sem. Kámo, já jsem takovej bolec, ty. No. Myslel jsem.
děcka teda lidi. To zajímavé je, že až bude noc kostelů, prostě o tom bych možná v sobotu natočil video. Jako, jak to bude 28.5. s nocem kostelů. No, bude to docela zajímavé, no. Takže tak. Tam u Bad Pigas, ty zlatý časy, kdy to byly moje začátky, ty. Ach. Moje zlatý začátky. Kámo? Tak. Nice. To přepíjí. Ach jo. Co je to přiloženo do češtiny, že jen slov? Asi Jakub co? Nebo Jakub dva? Nebudu. Jako nebudu prostě ponižovat prostě nikoho. Ale tady máme něco... jsme ještě neskoušeli. Železno. Tak, maximálně 15 minutové video konec. Ty jo. Nice. O ty jo. Zkusím na to dát. Aha, zajímavé. To je debba. Proč mi to připadalo jako vrták? Nebudu.
Zkusím to, si to půjde. Nice. Zajímavé. Jo. Chtělo by to nějaký kontakt. Takže zvony už asi nikoho nebaví, jako někoho baví zvony určitě. Takže tak. Ale prostě nechci jako nějaké lidi naštvat, jako, že jim to natáčím zbytečně. Jako. Zajímavé. Ty vole. Není to. To tu doletíme. A bude to všechno, no. Když už přesilujeme 15 minut. No nic lidi, jsem rád, že jsem mohl po dlouhé době natočit podpiges. Já se s vámi loučím a čau.